No jak uchylačka. Tady máte. Tak ty se nehambíš před svou dcerou, ty se nehambíš, ty máš úctu. Ty máš úctu, ty se nehambíš před cigarama. A postina ty si, co řekne chlap, však chlapovi ostuda čaj není, že řekne ukáž piču. Však ty by si z radosti ukázala piču, nebo tebe dojebe, tebe nechcete jebat ani Adam. Palčekuje tě. Nechaj na diplomka dá ta soda porno. Fuj, na sílu čaje, na sílu to děláš, aby se někdo na tebe urobil, hej. Ona tak, vidíte, ona nemá sex normální, jak každý partner, jo, nemá, ona takhle má sex. Ona si sama robí, palčekuje se, tak se dělají přes kameru. Prostijou se, tak se kamerují, to je to uchyláctvo, toto velký. A dceru tam má v izbě a nestydí se, dik. Velká ostuda, tak přijde dcera do izby. Konec. Žádná hamba, ta ona má úctu před svou dceru, ta Míňa nemá úctu, jako co Míňa su svoje syna stará, ne jak ty si zaprodala čaje, dceru za kokota, který oblíká šatičky, co? Tady máte, a můžete nahoru. Tady máš. Jan, ta on nám druhý jde říkat.